Jmenuji se Jirka Hrabík a jsem spolumajitelem zahradnictví Hrabík v České Skalici, které vlastníme napůl s mým bratrem Pavlem. Naše zahradnictví vzniklo v roce 1992 jako ovocná školka, kdy můj otec Jan a moje maminka Věra začali pěstovat stromkové angrešty a rybízy. Postupně k tomu přidali okrasný sortiment a vlastně z ovocné a okrasné školky se postupně stalo maloobchodní zahradnictví. V našem sortimentu najdete jak velké vzrostlé stromy do velkých zahrad a parků, tak i menší okrasné dřeviny, jehličnany, listnaté keře i trvalky. Nabízíme z jara velký sortiment letniček do truhlíků, na terasy i balkóny. Na podzim pak je v sortimentu jsou okrasné cibuloviny a nemůžeme zapomenout také na ovocné stromky. Před 2 lety jsme řešili problém, jak pomoct našim zákazníkům dopravit jejich vybrané rostliny k nim domů, když si například zapomenou přepravku. Proto jsme oslovili firmu Servicebus z Dobrušky, jestli by nám nepomohli navrhnout kartonové krabičky, kterých by mohli zákazníci bezpečně rostliny domů dopravit. Spolupráce se Servicebalem byla od začátku velice hladká, v podstatě hned první návrh krabice jsme schválili a do dneška funguje. Naše požadavky na kartonové přepravky byly především na jejich bytelnost, protože rostliny něco váží, a dále také, aby vydržely trochu vlhkost. Rostliny se téměř každý den zalévají a další požadavek byl samozřejmě rozumná cena. Na přepravkách si ceníme především to, že se velmi rychle a snadno skládají. Mohli jsme si je nechat potisknout naším logem a také, i když vypadají velmi malé, se do nich vejde velká spousta rostlin. U přepravek si ceníme především ekologičnosti, protože jsou vyrobené z kartonu a jsou snadno recyklovatelné. Zároveň si je naši zákazníci často nosí znovu na další nákup a používají je opakovaně. Budeme se těšit na vaši návštěvu u nás v zahradnictví Hrabík v České Skalici.